Ahoj, vítáme vás u pokračování naší vinné školičky. Tentokrát se budeme věnovat kyselině. Kyselina, stejně jako cukry, o kterých jsme mluvili minule, je jedním z nejdůležitějších prvků, které ovlivňují výslednou chuť vína. Vážení diváci, viděli jste názornou ukázku toho, jak kyselina ovlivňuje chuť vína. Já jsem se napil ročníku 2010, který díky svému studenému průběhu se vyznačuje velkým obsahem kyselin. Já jsem měla naopak ročník 2009, ten byl zase teplý, a proto obsah kyselin, a především v bílých vínech, je poměrně nízký. No a pojďme se podívat na to, odkud se vlastně ta kyselina do vína dostane. Pane Bože! Ten sejrejt nám rozežere loď. Tak samozřejmě je to z hroznu. Hrozen totiž obsahuje několik druhů kyselin. Ty nejdůležitější, o kterých se budeme tady bavit, je kyselina vinná a kyselina jablečná. Kyselina vinná má takovou charakteristiku, že je chutná o něco méně kyselý než kyselina jablečná. Proto se vinař snaží, aby v hroznu, v moštu, byl větší obsah kyseliny vinné oproti kyselině jablečné. Jak toho docílí? Tak ta kyselina jablečná je nejdřív, když ten hrozen vlastně dozrává, tak je jí tam mnohem víc než té kyseliny vinné. A ona se pomalu odbourává takzvaně v tom hroznu, pokud je dobré počasí, pokud hodně svítí slunce a je teplo. K odbourání jablečné kyseliny může dojít i při samotné vinifikaci. Říká se tomu takzvané biologické odbourání vína, případně malolaktická fermentace, případně jablečno-mléčné kvašení. A vlastně je to proces, při kterém se kyselina jablečná, tato ostrá kyselina nepříjemná v chuti, mění na kyselinu mléčnou, která je neutrální a v tom víně není nějakým způsobem výrazná. Vinař se na začátku kvašení nebo na začátku práce s tím moštem může rozhodnout, co bude s těmi vysokými kyselinami ve víně dělat. To znamená, buď zvolí cestu té malolaktické fermentace, ale může se rozhodnout, že tu kyselinu zachová ve víně, protože je to výraz toho daného ročníku, a může ji trošičku zmírnit, nebo tu kyselost zmírnit tím, že tam nechá zbytkový cukr. To znamená, v ročníku 2010 se budeme velmi často setkávat s víny, které jsou v kategorii polosuché, polosladké, ale když se napijete, tak tu cukr nebo tu sladkost vlastně necítíte, protože ta kyselina je právě tak vysoká, že se krásně vlastně doplní s tím vyšším zbytkovým cukrem. Kyselina je ve víně důležitá jednak z toho důvodu, že tvoří jakou ochranu vlastně vůči tomu v tom víně, kdy zabraňuje mikrobiologickým procesům. Jednak je důležitá v samotné chuti, kdy to víno bez kyseliny je fádní, řekněme občas až nudné, a s kyselinou právě to víno získává na svěžesti, takové freshovosti, a víno s kyselinou má i další potenciál k zrání. Určitě se to projevuje právě v těch, ten rozdíl je vidět velmi dobře na nějakých starších vínech, kdy třeba se říká, že ročník 2003 byl vynikající ročník. Ten ročník byl ale hodně teplý a právě ty hrozny vlastně ve vinici přezrály a došlo k tím k samovolnému odbourání těch kyselin. Proto vína z ročníku 2003 jsou méně kyselá, možná první rok působily velmi příjemně, ale tím, jak se ta kyselina vytrácí z toho vína, tak to víno přesně začíná být fádní, unavené a předčasně vyzrává. Oproti tomu, když si vzpomeneme, nebo jestli si ještě někdo vzpomene na ročník 2001, který byl podobný té 2010, vína byla opravdu velmi, velmi kyselá, tak pokud se k těmto vínům vrátíte teď, tak ta vína mají nádhernou lahovou zralost a přitom perfektní kyselinu, která je udržuje v ideální kondici. Právě pro kruciální důležitost kyseliny ve víně se občas přistupuje k takzvanému dokyselení vína. Dokyselení vína je běžnou praktikou spíše pro jižní státy Evropy, to, kde se
kde a kdy se víno může dokyselovat, je dáno zákonem Evropskou unií. Je to právě povoleno pro tu zónu jižní, kde kyseliny ve víně obecně velmi málo, protože právě ty hrozny přezrávají a ta kyselina se odbourává už v hroznech na vinici. No a my naopak, to znamená tam naše severní část, která spadá do zóny A a B, tak tam má povoleno docukřit. Ovšem, jsou i extrémní ročníky, jako byl právě ročník 2009, kdy vlastně bylo upraveno zákonem, vyhláškou, že v tom ročníku, protože byl právě tak špatný na kyseliny, tak se mohlo dokyselovat víno. To znamená, někteří vinaři v ročníku 2009 mohli svoje vína dokyselit. Vnímání kyseliny ve víně je značně subjektivní věc. Pro někoho to může znamenat velkou překážku, vína s vysokou kyselinou, pro někoho žádný problém. My jsme spíš proto, že pro nás kyselina překážkou není. Proto máme rádi vína z ročníku 2010. Je to kyselý, ale je to dobrý. Chtěla bych to trošku víc kyseliny.